Sleduj to. Ty pičo. Tam je kule. Tady filmu software.cz. Ty vole. Ať se nemusíte mačkat tady uprostřed. Já potřebuji někde u zábradlí blízko východu. Odevšat uvidíte na země. No můžete klidně, jestli se chcete těsnat. Já to s váma vyměním. Tak, jinak máte štěstí, že jedete se mnou, protože kolega včera do PC překlopil 3 skupiny. Já si prdel. Tady s kolegou. Dobržďovat. Dík, vole. Jinak teď si nás výtah váží a zjistí, že jsme nepřesáhli, doufám, maximální hmotnost. Co to napsané, kolik děláš prdel? Co děláš prdel? Tady... Suka Melka. Ale stupu na jízdy. My jsme vlastně jediné muzeum ve střední Evropě a na světě, které nepočítá návštěvníky na kusy než na kila na živou hmotu. No a to, co stojí za to, tak je určitě výlet na areálu vysokých pecí. Můžete vidět vysokou pec číslo 4 a vysokou pec číslo 6 za ní, které jsou jednak tedy vyšší a mají taktéž větší užitkový objem než vysoká pec číslo 1. 1200 metrů krychlových, u jedničky 753 metrů krychlových. To znamená, že oni vyprodukovali více strusky a více surového železa. Ten plyn vysokopecní vznikal v peci při chemické reakci, byl odváděn potom do tohoto rezavého tubusu, který se odborně nazývá jako prašník, tady vpravo. Tam se vlastně čistilo z hrubého prachu, zachytilo to až 53 tun toho prachu denně. Pak to šlo ještě potrubím do skrubru, kde se to čistilo mokrou cestou, kde se to stříkalo proti proudu a v čisté formě už to doputovalo až do plynovému, tam už víte, jak to vlastně probíhalo. Jinak tady vlevo vidíte ostravského slona s komotem na levé straně. Není to slon, je to samozřejmě elektrofiltrace při koksovně, kde byla vysoká prašnost, proto to bylo takto postaveno. A ta podobnost se slonem je čistě náhodná. Tak, teď musíme počkat, až to dosedne. Ty píčo. To je špatný, že Ne, jako žděřerní. Vlastně tam je, to je Nedotýkej se mě, já spadnu. Ale jak ty ložiska, že se to samo dávalo pohyb. Nikdo to nepromazává, nikdo to můžete vystoupit. To na to ale najdu, ty vole. Dolů nedem. Tam dole u zábrany. Ty pičo, já jsem v prdeli. Ty pičo, vole. Neboj se, koukej nahoru. Jdi do prdu, já jsem ty pičo. Tak je to nehelma, nebo Zavři oči. Jak tě chytnem, kdyby si padá. To je strašně vysoko. Není, byl jsi na Eiffelovce, pak uvidíš, co je vysoko. Máš jedno. To mi nevadí, já jsem dělal 60. To by mi vadilo. Kdybych viděla to, co by... Nechej mě bejt. Tebe vyjde, zvejše. Jak si jí? Já jsem nečekal, že to bude takový vysoký. Strava. Ne, nemusí. Teď můžeme pokračovat. My se teď podíváme do vyšších částí pece, teď si budeme 2 patra nahoru, kde budete mít lepší výhled. Prosím za mnou. Já to budu jistě odsaď. nechci nahoru. Nechci. Je za to půl letí ta helma, ty vole. Já to s tím odsaď. Jdeme, kluku, jdeme o 2 patra nahoru. Jdi do prdele, Rýbore. Já nic tam nebudu, já se budu držet tady sloupu a pak už chci jenom se dolů. Ty krávo.